tím městem a říká, že pokud ho nikdo neobejme, pokud se na něj nikdo neusměje, takže zkuší. A chtěl jenom ukázat těm lidem, že se ženeme úplně bláznili za něčím, co prostě je naprosto zbytečný, že do nebe budeme všichni zaoprdelí. Vážně přátelé, příběh šílenství. Nikdo se nedusil, nikdo ho nezastavil.